Jaroslav Blažek je akademický malíř pocházející z Kostic. Právě jižní Morava je mu častou inspirací při tvorbě nejrůznějšími technikami. Společně s jeho synem, rovněž nadaným umělcem, sochařem Michalem Blažkem, vystavují svá díla na zámku a v galerii Reisna ve Valticích. V současné době máme výstavu jednak tady na zámku ve Valticích, kde je tady 8 obrazů a dole v galerii Reisna tady je 10 drobnější. A jak dlouho je tam vlastně návštěvníci můžou vidět? Do konce září. Je to malíř původem z jižní Moravy, v současné době bydlí v Praze. No a spolu se synem Michalem Blažkem tady děláme takovou malou výstavu. Měla by to být jedna takových těch prvních výstav, kterou chceme tady galerie Reisna dělat na zámku ve Valticích. Výstava se konala k 91. narozeninám Jaroslava Blažka. Ze zdravotních důvodů se osobně účastnit nemohl. Promluvili jsme však s jeho synem Michalem, který nám ukázal i sochařský portrét svého otce. No nic, to je portrét, no, tak co bych tomu říkal, to je portrét otce. Tady takhle je to asi v dobrém světle, no. S Valticemi Blažkovi spojuje nejen výstava, ale taky rodinné pouto. Já dokonce tady mám celý stůl příbuzných z Valtic, kteří se taky jmenují Blažci, no takže škoda, že otec teda už je nemocný, takže sem nemůže přijet, aby to viděl. No. Jaký je váš strýc Jaroslav Blažek? Bezprostřední. Co to znamená? Optimistický. No, tak je svůj takový, no. Pořád Moravák. Je pořád Moravák. Žije 60 let v Praze, ale pražsky neumí. V kresbách, grafikách i monumentálních dílech v textilu a keramice zachycuje obrazy venkova, portréty lidí, jejich lásku k přírodě, sváteční i všední dny. To, co on dělá, jsou to jakoby folklorní věci, ale jsou podaný takovým způsobem, že to je vlastně nějaký archetypální jako zobrazování vůbec lidský existence, bytí a tak dále, a podle mě to patří vůbec jako k tomu nejlepšímu, co tady bylo po druhé světové válce udělaný. Není to vlastně průkopník té abstrakce ve spojení s tou jižní Moravou u nás? No je, protože nevím, že by něco takového, něco jiného existovalo. Jo? Jako je to de facto unikát a Moravani by si něho měli vážit jižní. A vůbec jako celá Česká republika, protože ty jeho obrazy podle mě prostě přesahují tady tu zemi a nejenom ten region, ale vůbec Českou republiku. Výstava zapadá do projektu Tři Grácie. Projekt je položen na ideji pokračování v díle Lichtensteinů, tedy v tvorbě děl, které byly tvořeny v souladu s místní krajinou. Máme dneska vytipovanou takovou kulturní cestu uměním a krajinou, kdy v podstatě budou osazené ve veřejné prostoru sochy nebo nějaké architektonické díla. Cesta začíná ve Valticích, kde pobývala signálce do Katzisdorfu, z Katzisdorfu do Žratenbergu a zpátky na Reisna. Takže to je takový ten náš hlavní úkol, kterým se chceme dlouhodobě zabývat. A tady ten pan Michal Blažek, protože i sochař, dělal velké věci a umí je, tak do toho konceptu zapadá. Ve Valticích a především v galerii Reisna rozhodně ještě bude co k vidění. A vzpomíná často na Kostice? To já nevím, on se mnou moc nebaví teda, jako. Jaký je Jaroslav Blažek jako člověk? Jako člověk? No, je takový, odkud pochází teda z jižní Moravy, takže naprosto přímý, otevřený a hrozně dobře se s ním popí.